Dobrý podvečer. Vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po měsíci předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Tomáši, vítej opět u nás, rád tě vidím a počítám. Hezký večer, Vladimíre, i všem posluchačům Svobodného rádia. Samozřejmě taky tě rád vidím a je dobře, že už nám začíná to léto a už je to takové veselější. Lepší, veselější, ano. Vážení přátelé, než si začnu povídat s Tomášem Vandasem, mám pro vás jednu skvělou zprávu. Včera byl propuštěn z koluzní vazby Ivan Kratochvíl. Už jsem s ním hovořil po telefonu, v neděli jsem přijede na návštěvu, jenom si popovídat, v pondělí řeknu, co jsem se dozvěděl a domluvíme se, jak to bude, eventuálně si bude mít povoleno vystupovat a tak dále. Takže dobrá zpráva je ta, že po více než dvou měsících je Ivan Kratochvíl na svobodě. Pustili ho, protože ten vykonstruovaný politický proces snad nemůže prohrát. Tak to já jsem samozřejmě taky velmi rád, protože myslím si, že to je opravdu fraška a vím, jaké to je prostě být stíhán za svoje názory a přitom vědět, že si nic neudělal, nespáchal. A Ivana znám taky nějakou dobu, ne samozřejmě tak dlouho jako ty třeba, Vladimíre, nicméně ho považuji za prostě normálního, férového člověka. Myslím si, že prostě přesně se ukazuje i v jeho případě, i těch dalších, kteří jsou spolu s ním obviněni a stíháni, tak se přesně ukazuje, že ten režim se snaží za každou cenu zastrašovat každého, kdo má prostě jiný názor, než je ten oficiálně povolený a kdo jakmile se odchýlí z té nalajnované cesty, tak už má okamžitě problémy. Přesně tak. A já jenom musím přiznat jednu věc, že my tady ve Svobodném rádiu máme velké obavy, Tomáši, z výsledků voleb pozimních, protože už vystupují Piráti jako jasní vítězové. Ano, já doufám, že to tak nedopadne, protože už se nechali slyšet, že jakmile oni budou vládnout, takže by se všemi těmi takzvaně alternativními médií krátce a rychle zatočili. Takže říkejte prostě všem, kdo máte možnosti, a nevolej Piráty, protože by to znamenalo, kromě toho, že by děti vaše přišly po dědictví, to jsme o tom hovořili několikrát, takže byste neslyšeli ani Svobodné rádio. Ale to je přesně tak. Zatočíme s vámi tentokrát ne po bolševicku, ale po demokratickou. Po pirátsku. Po pirátsku, ano. Takže ano. Ono by to bylo vesměs vlastně totožné. Je to totéž. A možná ještě horší, co si budeme povídat. Tak. A začneme tím, co teďka hýbe internetem a hýbe veřejným míněním, a to je ten případ českého Floyda, toho cikána. Já nevím, jak se jmenuje. Já se přiznám, že ani nevím to jméno. No to je jedno. Ovodl nějak. Který byl... Já jsem viděl to video, jak tam řádil, vydával zvířecí skřeky, světovaný byl až do Aleluja. A ničil tam nějaký auto. No a pak ho tam ty policajti spacifikovali. Bohužel na něj zase zaklekli. Já jsem zásadně proti tomu zaklekávání. No a on v sanitce zemřel, podle pitevní zprávy zemřel na předávkování. A ještě jsem slyšel, Tomáš, já nevím, jestli jsi to čet taky, že podle pitvy tý lékaři řekli, že měl totálně rozhadrované žíly, jak od toho píchání. Takže hned se to okamžitě toho chytli Romále a podobní ti. Chtěli dělat už včera demonstraci na obranu českého Floyda a bohužel jim tam nikdo nepřišel. Jak ty bys to hodnotil? No, Vladimíre, přesně tady je vidět, že na jedné straně je tady agresivní feťák, který prostě ničil majetek, já nevím, co si kdo představuje, jestli ti policisté mu snad měli dát ke zničení svoje auto služební, nebo já nevím, aby se vyřádil chudáček. Samozřejmě to, co říkáš o tom zaklikávání, to je nešťastné. To jsme i kritizovali, když policisté měští nebo státní prostě takovýmto způsobem vlastně
zasahovali vůči zaklekávali vůči všem, kteří odmítali roušky a ty kauzy, které byly v minulých měsících. Takže to samozřejmě jedna věc, ale druhá věc je, že prostě tady byla snaha a je evidentně snaha zneužít tuto kauzu k té politické věci a prosadit takovou tu vlastně cikánskou Roma Lives Matter do českých vod, do českého prostředí, snad, aby se tady konaly masivní demonstrace, aby vystupovali politici, na nich vyjadřovali rozhořčení, jak policisté jsou špatní, kde si, co si, aby si většinová společnost klekala před cikány, líbali jim nohy. No přesně to, co vidíme v Americe, ano. Co se dělo po smrti toho kriminálníka feťáka Floyda. No a tam už, protože Amerika je v dané chvíli pošahaná, protože to nemůžeme jinak říct, no tak tam už mu staví sochy a já nevím, co všechno. Takže tady jsme pořád ještě zatím v České republice a já věřím, že tady tihle rozmítávači takovýchto nepokojů a bruselští prostě gauneři a lá piráti, tak já doufám, že tady prostě neprojdou. Protože, jak už si zmínil, na té demonstraci nebyl nikdo, tam jim nikdo nedorazil. Samozřejmě politici se k tomu taky nebudou hlásit, protože zaprvé je před volbami, to by nikomu moc politických bodů nepřidalo, takže to oni zase jako ví, že to by je v očích veřejnosti moc nepostavilo do příznivého světla. A prostě tady je evidentní, že ten zákrok, jak jsi mluvil o tom zaklikávání, ano, to je přesně, není potřeba v takovýchto případech si myslím zaklikávání používat, normálně spacifikovat, prostě na zem nasadit pouta a vůbec jako úplně normálně, že ty policisté jsou přece cvičení, jako vědí, jak by se v takových situacích měli chovat. Takže to, že tady shodou okolností došlo k úmrtí, kdy ten člověk opravdu byl předávkován, jak si řekl, prostě ty žíly byly rozhadrované de facto, takže ten člověk asi nefetoval od včerejška nebo poslední týden, nepoužíval drogy, to už asi byla dlouholetá záležitost. No tak prostě tady není potřeba vůbec z toho nikoho vinit a určitě ne rozmíchávat nepokoje ala ty černošské, rasistické, které organizovali BLM. Že? Ano, navíc okamžitě se tam vyrojili v těch jejich cikánských médiích, Roma, ale to tam psalo, že nějaká sousedka, že to je slušný člověk ze slušné rodiny. Sakra, Tomáši, umí si představit... Já nevím, ale já si představuji slušného člověka trošku jinak. Jak by vypadal člověk z neslušné cikánské rodiny? Jako, když někdo běhá po ulici, demoluje majetek, řve, vydává nějaké skřeky, tak já nevím, ale já si teda představuji slušného člověka poněkud jinak. Třeba mám zkreslené představy, třeba jsem ze staré školy a třeba jsem trošku v tomto konzervativní, když vidíme, jak se ten svět dneska vyvíjí, ale já opravdu mám jiné měřítko pro slušného člověka, takže to určitě podle mě nebyl slušný člověk. Ještě by mohli říct, že byl pracovitý a staral se vzorně o děti a chodil do práce a přesně staral se o osamocené seniory. Ano. A krmil osamocené ptáčky na ulici a zvířátka opatroval. No, takové ty hovadiny, které bychom slyšeli samozřejmě, takže já doufám, že každý normálně uvažující člověk si dá dohromady jedna a jedna a jsem rád, že kromě těch snah, kterých jsme svědky právě z těch kruhů, o kterých se bavíme, takže každý normálně uvažující člověk pochopil, že prostě tady určitě nešlo o žádného slušného člověka. Navíc, podle toho, co jsem se dočetl, tak kdyby ho bývali nezaklekli ty policajti, ale jenom ho normálně spacifikovali, stejně by zemřel. Hmm. On by zemřel, i kdyby ho nechali být. Jasně. Dobře, předávkovaný. Ale poslední otázka, co se týče tohoto tématu. Tomáši, vy jste měli problémy, vaši zastupitelé v severních Čechách měli problémy s podobným chováním těch cikánů. A podařilo se to tam v tom Duchcově, podařilo se to spacifikovat, nebo řekl bych zeslušnit. Určitě ano. A
jakým způsobem by si ty jako šéf dělnické strany doporučoval těm zastupitelům, aby se chovali v těch dalších městech k podobným individuím, jako je tenhle ten zemřelý feťák, který tam ničil veřejný nebo cizí majetek? No, Vladimíre, já bych především řekl, že tady je potřeba odvaha. Odvaha za prvé, nebát se pojmenovat věci pravým jménem, nebát se použít městskou policii k řešení těch problémů, které tam jsou v té dané lokalitě, nebát se postupovat nekompromisně vůči všem, kteří nedodržují veřejné vyhlášky, kteří dělají bordel, kteří se nechovají slušně. Samozřejmě takovým lidem neprodlužovat třeba nájemní smlouvy, snažit se získat zpět bytový fond nebo většinu bytového fondu v té dané obci nebo městě, tak aby to město, ta radnice mohla sama vlastně určovat, kdo tam bude bydlet v tom městě. A já si myslím, že v kombinaci takovýchto kroků tak určitě lze v krátkodobě dosáhnout zlepšení situace. V tom Duchcově, kde jsme ve vedení města druhé volební období od roku 2014, jsme tam v koalici s ČSSD a komunisty, tak tyto dvě strany akceptovaly náš bezpečnostní program, že chceme být nekompromisní, šli do toho s námi, i když byly samozřejmě velmi silně kritizovány z centrály a kolem toho byly tenkrát ty tanečky za Sobotky, za premiéra Sobotky, kdy došlo dokonce ke zrušení místní organizace ČSSD v Duchcově, kdy prostě to násilně rozehnali, pak to zase obnovovali po letech, ale to je jako druhá kapitola. A prostě nebát se jít do toho naplno a nebát se opravdu, že vás někdo bude označovat, že jste ti zlí extremista, že jste rasisti a že nemáte rád ty či ony. Ale tady to přece není o barvě pleti. My se nebavíme o tom, jestli ten člověk je černý nebo bílý nebo jakýkoliv jiný. Tady to je pouze a pouze v rovině slušného chování. Jak se ten člověk chová? A to já jsem říkal vždycky, a říkat to budu nadále, že prostě je mi úplně jedno, jaký jsi, ale jak se chováš, jak dodržuješ zákony, prostě aby si každý uvědomil, že má nejenom svá práva, ale taky povinnosti. Oni jsou dokonce města, to je moje další otázka, co na to říkáš, která raději zaplatí ze svého rozpočtu svým cikánským spoluobčanům permanentky na dopravní prostředky, aby nebyli revizoři a řidiči napadáni. Ano. Tak na jedné straně revizoři kontrolují majoritní společnost, kteří musí mít zaplacené jízdenky, ale tito lidé jsou nějaká šlechta, nebo já nevím proč, protože jim to všichni ostatní platí ze svých daní. No tohle to přece není správná cesta. No určitě ne a hlavně, proč by to oni měli mít zadarmo? Proč by, z jakého důvodu by měla určitá komunita nebo menšina prostě mít takovéto výhody? Proč? No já to právě nechápu. Jo, to prostě, tady přece vždycky jsme říkali a razíme to stále a stále, že tady musí platit pravidlo stejného metru. Padni komu padni, zákony padni komu padni, prostě přesně tak a určitě nemůžeme akceptovat, aby došlo vlastně k znevýhodňování slušných lidí na úkor těch neslušných. Vždycky by se měli přece přizpůsobovat ti neslušní, na ty bychom se měli došlápnout, ty bychom měli naučit slušnému chování a ty bychom měli umět přinutit, aby se tak chovali. A já vždycky právě říkám, že ten Duchcov je opravdu taková názorná ukázka toho, že to jde, že pod vedením ČSSD, komunistů, DSSS, došlo opravdu k tomu, že z bývalého geta se stalo bezpečné a slušné město. A klidné. A klidné. A jde to. Ale jenom opravdu se nebát použít ty prvky, jak jsem o nich hovořil. Tak a teďka jdeme na další a nejdůležitější téma. Vím o tom samozřejmě, že si dlouhou dobu usiloval o schůzku s Tomiem Okamurou, abyste se dohodli na eventuální podpoře SPD ve volbách. K té schůzce nedošlo, respektive ten pověřený, ta pověřená osoba se ozvala velmi pozdě. Nicméně mě osobně a některé naše posluchače zarazilo,
že dělnická strana sociální spravedlnosti se dala dohromady s Volným blokem, když za A o programu sociální, dělnické strany sociální spravedlnosti není vůbec co pochybovat, známe ho dokonale dlouhou dobu. Je to program, který bych podepsal ve všech bodech. Je to dokonce volební program, který je tvrdší než je SPD, protože tam máte explicitně vystoupení z NATO. A vy se spojíte s Volným blokem, který vůbec nemá žádný volební program. Já sleduju ty vystoupení pana poslance Volného a on nemá nic jiného než boj proti rouškám a covid. To je všechno, co on má. A to je podle něho boj za český národ. Já jsem nikdy neslyšel jeho názory na sociální politiku, na důchodovou politiku. Vy to tam máte propracované. Já jsem nikdy neviděl jeho program do voleb. Jak vy teď vysvětlujete, že jste se spojili právě s tím Volným blokem? A to je jenom první otázka, budeme pokračovat. Tak samozřejmě, jak už jsi řekl, my jsme od ledna zhruba tohoto roku samozřejmě zvažovali, jak se postavit k parlamentním volbám, a víš, že já jsem vždycky říkal, že parlamentní volby považuji za naprosto klíčové pro vývoj České republiky, protože opravdu stojíme na křižovatce. A také jsem říkal, že náš postoj bude takový, že nechceme tříštit národní hlasy. A z toho důvodu jsem také samozřejmě usiloval a chtěli jsme se potkat s Tomiem Okamurou jako předsedou SPD, jako nejsilnější parlamentní strany, abychom se případně bavili o možné spolupráci, o tom, co by bylo možné nebo nebylo možné. Několikrát jsme posílali maily, nějakým způsobem jsme žádali o tu schůzku od ledna. Bohužel ten kontakt vlastně až po té asi urgenci naší, tak byl až pozdě. A ještě nebyl vlastně přímo, že bych se nesešel ani s panem předsedou. Takže já nakonec jsem to musel vzít jako skutečnost. A já to neberu nějak špatně v tom smyslu, že bych se cítil dotčen, uražen, nebo že bych byl nějakým způsobem opravdu pomstichtivý a teď on říkal, a teď budu takový či onaký a budu prostě plivat špínu na SPD a podobně. Já to beru jako realitu, jako fakt. SPD se takto rozhodlo, mají buď třeba špatné zkušenosti, nebo nemají ze spolupráci s jinými subjekty, nebo s dalšími, já nevím. A teď já jsem stál před rozhodnutím, tady se samozřejmě během jara začal formovat ten Volný blok, kdy vlastně poslanci Luboš Volný a Marian Bojko vlastně začali propagovat tuto politickou stranu, začali za ní vystupovat. Samozřejmě do toho ta situace s těmi, jak říkáš, rouškami, covidem, očkováním, že jo, takové to opravdu, co bylo. A oni byli opravdu viditelní v tom smyslu, že opravdu se o tom začalo hovořit. A já jsem řekl, dobře, tak jak já půjdu dál, nebo co budeme tedy dělat? Určitě jsem se nechtěl spojovat, když to řeknu, s národní demokracií, s panem Hanigem. Nedovedu si představit spolupráci prostě s panem Hanigem, který je silně pro očkování a který má ještě, vlastně, když to řeknu, takový vstřícný vztah k Alianci a já nevím, co všechno, takže tam určitě ta spolupráce možná není. Takže jsme navázali kontakt vlastně s Volným blokem, začali jsme se bavit o možné spolupráci. Nakonec to vyústilo v to, že naši kandidáti pod značkou DSS budou v každém volebním kraji. Samozřejmě, že jsme se bavili i o volebních programech ve smyslu, jak vnímáme Evropskou unii, jak vnímáme euro, jak vnímáme Severoatlantickou alianci, jak vnímáme vývoj v České republice. Samozřejmě to jsou ty klíčové otázky, které jsme probírali.
Já věřím, že ten program bude samozřejmě nyní dopilováván. Nevím, jestli už je celý zveřejněn. Já jsem se nedíval. Já jsem ho nečet. Jo, nečet, ale určitě máme naplánovány schůzky, budeme se bavit o těch jednotlivých bodech, protože jsme toho účastní, budeme se bavit o těch jednotlivých bodech a myslím si, že drtivá většina těch bodů, které my prosazujeme, o kterých si zde hovořil, jako náš program, tak si myslím, že v tom programu budou také obsažena nebo že budou vidět. Takže já si myslím, že to nebude. Samozřejmě teď ta situace byla hektická v tom smyslu, že se hovořilo de facto na plénum poslanecké sněmovny o těch rouškách, o koronaviru, o očkování. Já to také vnímám jako velice závažný problém vůbec pro budoucnost České republiky a bavili jsme se o tom tady ve vysílání Svobodného rádia několikrát, nesčetněkrát. A takže věřím, že samozřejmě během toho léta, kdy teď nás čekají dopilovávání kandidátních listin, 3. srpna se musí odevzdat kandidátní listiny. Takže samozřejmě určitě ten program nebude zúžen na jenom tyto body, ale bude to obsahovat další a další body, které považuji já za naprosto klíčové právě směrem ke sdělování občanům, co chceme prosazovat, co bychom si přáli. A já bych si nejradši přál, aby samozřejmě uspělo SPD, a aby uspěl i Volný blok, aby se rozšířily řady vlastenců prostě v poslanecké sněmovně, protože věřím, že bychom mohli spolupracovat a věřím tomu určitě, že bychom mohli spolupracovat. A přál bych si, aby ten samozřejmě počet těch národních, když to řeknu, poslanců byl daleko větší, než je tomu dnes, aby ta poslanecká sněmovna měla více toho národního ducha. A já si myslím, že jsem i udělal maximum, protože třeba já osobně nekandiduji. Vzdal jsem se kandidatury, protože prostě já jako ta mediálně kontroverzní osoba, jo, jak jsem vnímán, teď to víš, Vladimíre, konec konců, tak nemusím to více opakovat. Tak jsem se vzdal kandidatury, já osobně nekandiduji, ale zase si myslím, že než osoby je důležité to, co se prosazuje, to, co říkáme. Takže já si myslím, že jsem udělal maximum pro to, aby jsme ty hlasy aspoň dali do jednoho ranku. A když už se to nepovedlo se SPD, kterému říkám, ať uspějou, ale budu si přát, abychom uspěli samozřejmě i my, abychom uspěli, abychom dosáhli slušného výsledku. A samozřejmě chápu, že jsem třeba tímto rozhodnutím zklamal některé posluchače Svobodného rádia, rozumím tomu, někteří mi děkují, někteří mi budou nadávat, to je prostě normální, člověk se nezavděčí určitě všem. To prostě, to ani nejde, ale jak říkám, já jsem se snažil postupovat tak, že jsem si nedával žádné ultimativní požadavky, nedával jsem si žádná prostě nesmyslná prostě prohlášení, nic, mně šlo opravdu o to, abychom se v co největším počtu nějakým způsobem spojili, abychom pomohli naší zemi prosadit tu národní cestu, po které tolik voláme. Tak za prvé, Tomáši, já nepovažuji pana Volného a jeho příznivce za vlastence. Pana Volného už vůbec ne. To za prvé. Za druhý, teď si v podstatě řekl protimluv. Na jedné straně si řekl, že já jsem zvyklý mluvit tak, jak to myslím, jo? Já si neberu servítky. V pořádku, Vladimíre, jasně. Takže to nic ve zlém, ale mám jasně, na to jiný názor. Ty jsi řekl, že jsi nechtěl tříštit ty vlastenecké hlasy. Pro 5% je potřeba zhruba 250 až 300 tisíc hlasů. Tento počet jsem přesvědčen, že Volný blok nezíská. Protože Volný, poslanec Volný nedělá pro lidi nic, kromě toho, že vystupuje a hraje si na aktivistu, nebo je aktivista, není politik. Politika se nedělá na náměstích. Zatímco on vystupoval na náměstí, tak Tomio Okamura jednal se všemi politickými kluby ve sněmovně a podařilo se mu je přesvědčit, že nebyl zařazen bod o ochraně veřejného zdraví, který byl strašně kontroverzní. A já tvrdím, že takhle se má dělat politika, ne na náměstích. Takže, jestliže nechcete tříštit ty hlasy, tímto jste je tříštili. Protože ty hlasy, které dostanete, dostanete k tomu, dostanete nějaké hlasy, myslím ta koalice vaše,
tak tím, že nedosáhnete 5%, tak de facto dáváte své hlasy k dispozici i Pirátům. Tam sice není Dontova metoda, takže ta přerozdělování těch hlasů bude spravedlivější, ale bude. A vy dáte svůj díl hlasů i Pirátům. Další věc. Ty jsi hovořil o tom, že jste chtěli tu schůzku, souhlasím. Na druhou stranu já jsem si schválně zjišťoval v minulých volbách v Německu zdali Pegida, a mám tam informace, ty lidi, kteří tam jsou, zdali Pegida, když se vzdala kandidatury ve prospěch AfD, požadovala na AfD kandidáty do parlamentu, do Bundestagu. Odpověď těch lidí zněla, nevím o takovém případu. Zeptám se tě otázkou, kterou bych asi dělal já. Nebylo lepší, než jít do koalice s člověkem, který, já znova říkám, a k tomu se ještě dostaneme, není vlastencem, ale je to pouze politickým podnikatelem, aby DSS nebylo nikde na kandidátce, nikdo, nejenom ty, ale nikdo, a přesto podpořili právě v těch klíčových volbách hlasy, svými hlasy SPD. I když Tomio měl udělat, že se s tebou měl sejít, o tom žádná. Ale teď mluvíme o tomhle tom. Nezdá se ti, že seberete SPD díl hlasů, a to je úkol Volného, protože já jsem přesvědčen, že je takhle on směrovaný, aby oslabili SPD. A de facto ty hlasy propadnou i ve prospěch Pirátů, ODS, TOP 09 a všem ostatním. Vladimíre, já když jsem jednal s Lubošem Volným a sešli jsme se několikrát, tak já zatím nemůžu říct vůči němu křivé slovo. My jsme prostě jednali na rovinu, jednali jsme férově, on prostě vystupuje napřímo, řekne svůj názor, já řeknu také svůj názor a já prostě nemůžu říct zatím na něj nic špatného, protože prostě nic špatného na něj nemám. Samozřejmě, pokud má někdo jiné osobní zkušenosti, to já nevím, já prostě hovořím za sebe, jak jsem jednal s Volným blokem. A jestli bylo lepší jakoby vůbec do toho nejít, no to je samozřejmě otázka. Jako já jsem čekal aspoň, když už jsme od ledna prostě žádali o tu schůzku, tak si myslím, že prostě pan Okamura se mohl prostě uvolit a sejít. A nebo vzkázat rovnou, hele, já se scházet nechci prostě. A já bych to akceptoval, akceptuju to prostě i dneska, že prostě je to jeho rozhodnutí. Já nemám právo ho za to kritizovat nebo prostě nějakým způsobem se na něj mračit, to prostě se takhle rozhodl. Já to beru, já to akceptuji, ale stejně tak, jako bych byl rád, aby prostě i třeba naši někteří posluchači akceptovali to, že prostě jsme se zase my rozhodli takto. A já jsem přesvědčen, že opravdu můžeme uspět. Samozřejmě to kvórum 5% je vysoké, to si nebudeme namlouvat, ale já samozřejmě nemůžu prozradovat všechny takové ty kuchyňské věci, kdy se ještě vaří polívka, ještě dílo není hotovo, ale já si myslím, že na kandidátkách Volného bloku budou zajímaví lidé, zajímavé osobnosti, nejenom tedy z naší strany. My budeme delegovat naše zastupitele, budou tam vlastně naše zastupitelé, v Moravskoslezském kraji bude kandidovat Ota Zaremba, olympijský vítěz. Takže to jsou všechno zajímaví lidé a já jsem přesvědčen, že ten výsledek opravdu může znamenat překročení 5% a opravdu nemůžu v dané chvíli vůbec nic říct špatného na adresu ani Luboše Volného, ani Mariana Bojka, protože prostě zatím mám s nimi jedině dobrou zkušenost a já doufám, že oni se mnou a prostě to takto vyplynulo a samozřejmě přál bych si a říkáš, že ta obava, že ty hlasy propadnou,
samozřejmě, že se to může stát, může se stát cokoliv. Můžeme uspět, můžou ty hlasy propadnout, ale já do toho jdu s tím, že chceme uspět a chceme pokusit se prostě rozšířit ten počet národních hlasů v poslanecké sněmovně. Přál bych si to a přeju to všem národním kandidátům, aby uspěli. To je můj cíl. Já, když bych osobně chtěl jít do někoho, s někým politikem do Holportu, tak si budu zjišťovat, jak ten člověk vykonává svoji práci, tedy práci poslance. Co říci o poslanci, který má 50% účast na jednání ve sněmovně. 50% účast. A to nemluvím o tom, jak se tam dělili na ty půlky, to se nepočítá. I tak, kde měl být, tak jenom 50%. Když to vezmeme na procenta, protože 50% byly druhá půlka, tak on fakticky tam byl 25% času, než by měl být. Ale budeme mluvit o 50%. Podíval jsem se na záznamy v poslanecké sněmovny. Od roku 2017 pan poslanec Volný ani pan poslanec Bojko nepodali jeden jediný návrh pozměňovacího zákona, novely zákona nebo nový zákon, který by podporoval národ, lidi. Ani jediný. Není pravda, že se třeba zrušení pandemického stavu, že se vyrábí nebo že se uskutečně u mikrofonu v poslanecké sněmovně před televizními kamerami. To je jenom divadlo. Ve skutečnosti se to děje pozměňovacím návrhem zákona, novelou zákona, v paragrafovém znění, pečlivě propracované. Od roku 2017 ani pan poslanec Bojko, ani pan poslanec Volný nepodali jeden jediný návrh, kterým by něco dělali. To je jeden fakt. Druhý fakt je, podle záznamů poslanecké sněmovny, pan poslanec Lubomír Volný využíval, jako byl to v podstatě nejdražší poslanec v celém parlamentu, za rok 2020, tím svým cestováním, co mu platili daňoví poplatníci po těch různých mítincích pro 30-40 lidí, vyčerpal 2 730 000 korun. Ty jsi kolikrát, Tomáši, hovořil o tom, že se nemá rozhazovat peníze. Ten pan poslanec Volný, kromě toho, že je obchodník s chudobou a ty jsou hodně v balíku, o tom se můžeme bavit, tak a sami jste to odsuzovali, to je vina státu tohleto. Ani v tom nedal vůbec nic. Tak on využíval na maximální míru úplně nejvíce všech poslanců jako poslaneckou práci ježdění na ty různé aktivisty. To si myslíš, že tento člověk bude dělat, kdybyste se dostali spolu do parlamentu, svou práci tak, jak si já představuju, že pracuje opravdově odpovědný politik? No tak já si myslím, že... Jsou fakta, co jsem teďka říkal. Jasně, ty jsi se soustředil samozřejmě na poslance Volného. Já si myslím, on prostě vyčerpával, pokud měl nějaké, já nevím, finance na cestování, má náhrady, no tak je prostě vyčerpával. Ne, pan premiér Sobotka bývalý si z toho třeba postavil byt, jo, nebo si koupil byt z náhrad. Jo, tady pan poslanec Volný, pokud je používá na cestování za voliči, občany, no tak je prostě používá. To prostě není asi nic trestného ani nic nenormálního. Horší by bylo, kdyby si za náhrady, které nespotřebovává, kupoval něco prostě pro sebe, pro osobní potřebu. On to vykonává v rámci svého mandátu. Samozřejmě, pokud bychom chtěli osekat takovéto výdaje, no tak
pojďme se bavit o tom, jestli nebudeme uvažovat o zrušení všech náhrad pro všechny poslance a samozřejmě zastropování poslaneckého platu a vůbec platu ústavních činitelů celkově. To samozřejmě já nejsem proti. Ale určitě bych se nezaměřoval na jednoho poslance, bylo by zajímavé určitě si udělat i statistiky u dalších poslanců a pak bychom samozřejmě viděli, kdo jak co používá nebo nepoužívá. Já jsem se na to díval. Takže na druhém místě byla poslankyně za ANO, jejíž jméno si nepamatuju, která měla ty náhrady o 1 100 000 nižší. Takže, ta byla na druhém místě. Takže to samozřejmě je možné, ale pro mě jako v dané chvíli, když se rozhoduji, co je lepší a jaká cesta je lepší, když pro mě o mě nikdo nestojí, jeden, no tak samozřejmě zvažuji, co bude dál. A prostě Vladimíre, nezlob se na mě, ale když prostě pan Okamura neměl čas se sejít a nechtěl se ani potkat, tak to je potom jako těžké. My jsme se přece mohli bavit o případné spolupráci a teď už se bavíme o jakékoliv formě, jak si zmínil Pegida, AFD a podobně, ale samozřejmě ono to nestál. A já znova opakuji, já to respektuji, ale prostě věřím, že někdo bude respektovat, někdo ne, naše rozhodnutí, že my v dané chvíli považujeme Volný blok jako jedinou, když to řeknu, mimo parlamentní teď reálnou šanci na to, aby se ty hlasy dali dohromady a abychom společně uspěli. A s tímto jsme do toho šli. Já znova opakuji, nemohu zatím říct, spolupracujeme krátce, jednáme nějakou dobu, bavíme se o tom, dáváme to dohromady a já skutečně nemohu říct na jejich adresu nic špatného, protože jsem nic špatného z jejich strany nezažil. Ty jsi mě teďka vyčítal, že jsem se soustředil na pana poslance ne, Volného. Já to nemyslím, že by si jako... To je ale pravda, ale, je, jasně. Protože pan poslanec Volný je alfa a omega celého Volného bloku. Nebýt tam pan poslanec Volný, tak pan Volný blok paní Wolfové by neměl šanci, protože je neznámý, teda neviditelná. Pan poslanec Bojko je neviditelný i v parlamentu. Ale zeptám se tě ještě jinak. Víš o tom, a dá se to zjistit, že pan poslanec Volný a Bojko spolupracuje s Babišem a když mělo být hlasování o nedůvěře vlády, tak se pan poslanec Volný spolu s komunisty dohodl s panem Babišem a odešel na hlasování ze sálu, aby se snížilo v podstatě možnost toho odhlasování, té nedůvěry. On, který tam hřímal, tak oba dva, a to je taky dohledatelné, se sebrali a odešli, protože chtěli podpořit premiéra Babiše. Jasně, ale teď si, víš co, ono se samozřejmě ten odchod dá taky vyjádřit různě. Samozřejmě já, třeba kdyby byl na jejich místě, tak já bych možná taky nechtěl být na jedné lodi s tou demo opozicí, která tam je. Abych hlasoval v jejich lajně a abych tam prostě byl s nimi na jedné lodi a šel proti vládě, když vím, že to gesto je stejně bezcenné. Protože nové volby být nemohou, už se to nedá ani termínově stihnout, nedá se zkrátit volební období vůbec ústavním zákonem. Takže samozřejmě to bylo takové to demo blokové gesto, které oni chtěli demonstrovat samozřejmě vůči vládě. A já bych s nimi taky nebyl na jedné lodi. Já bych z toho sálu asi odešel taky. Ale tím nechci samozřejmě, to je každého věc. Ale, Tomáši, já jsem byl 16 let zastupitelstvu. A když se hlasovalo o nějaké důležité věci, byl jsem opoziční zastupitel. A přišla koalice s rozumným návrhem, s kterým bych souhlasil. Tak jsi podpořil. Tak jsem je podpořil. Samozřejmě, ano. Proč poslanec Volný nedokázal projevit svoji statečnost, když se nebál flákanců, a nehlasoval tedy, protože to považoval za nesmysl, proti vyslovení nedůvěry? Proč odcházel ze sálu? To je největší zbabělost, kdy odejdou poslanci ze sálu
aby nemuseli říct národu, já stojím tady a tady. A poslanec Volný a Bojko se přiřadili ke zrádcovským komunistům, kteří, než aby řekli jasné stanovisko, tak radši odešli. Proč to udělali tyhle ty dva takzvaní vlastenci? A víš co, kdybychom si zpětně vyjeli, abychom byli spravedliví, třeba jak se kdo choval při hlasování takovýchto, jak bylo nedůvěra vládě a podobně, nebo různé zákony důležité, které ovlivňují naši zemi, já mám pocit a určitě by se to dohledatelné bylo, zdali byli vždycky poslanci SPD v tom stanovisku ano nebo ne. To by mě zajímalo. Já si myslím, že buďme spravedliví. V zásadních otázkách byli. No, teď je otázka samozřejmě, co je zásadní otázka, ale já mám pocit, že ne vždycky tomu tak bylo, ale já je za to neodsuzuju. Jako neodsuzuje za to. Já ti chtím jenom tím chci, to, co ti říkám, to jsou fakta. Jasně, a já si myslím, že já příště mohu přinést, tak já si dohledám, dám si tu práci, třeba přes léto budu odpočívat někde na Šumavě, nebo to, tak si dám práci, dohledám si to taky a pak ti řeknu, ale podívej se, Vladimíre, tady tyhle ti poslanci SPD tady odešli ze sálu, nebyli přítomní. A ještě jenom upozornění jedno. Já nejsem naprosto adorující člověk SPD. Já jsem člověkem, který se tady s Tomiem hádá. Já ti rozumím, ale já prostě bych neodsuzoval poslance ani Volného, protože jestliže něco jiného říkám na těch shromážděních a jinak se chovám, tak je to pokrytectví. Ale s tím, že někdo odejde při tom, když vím, že to je prostě komedie ze strany demobloku, že to je pouhé divadýlko pro novináře, aby tam oni mohli exhibovat a říkat ty svoje nesmysly, tak samozřejmě já bych toho asi účasten nechtěl taky být. Řeknu to jinak, Tomáši. Kdyby chtěli být čestní, tak mohli jít proti tomu návrhu o vyslovení nedůvěry. A odůvodnit si to, protože to považujeme za nesmysl. Ale jenomže to oni nechtěli. Ale jasně, tak je to prostě jejich stanovisko, odešli ze sálu. A zároveň chtěli udržet Babiše u té vlády. Je to, no tak on by se tam udržel stejně. Stejně, to já vím. Jako tam by se stejně nic nezměnilo, to je naprosto jasné. Takhle, pokud by byla vyslovena nedůvěra vládě, tak by Zeman pověřil Babiše do vlády. No dovolen, samozřejmě, to je celkem jasný. Přesně tak. Tam se jednalo postoj vůči voličům. Ale já si myslím, že prostě oni tím nespáchali vůbec nic hrozného a já bych byl rád, abychom teď hodnotili, až bude předvolební kampaň, až bude prostě, tak já si myslím, že tam se ukážou ty názory a já si myslím, že prostě říkám, já proti ním nemůžu nic vůbec říct špatného. Tak jako třeba nemůžu říct nic špatného vůči tobě, vůči jiným lidem. Ale já proti tobě nemám vůbec nic. Ale jenom, prostě já hovořím o tom, že já osobně, kdybych já byl na tvém místě, já osobně bych to řešil tak podobně jako Pegida. Já třeba prostě jsem to řešil tímto způsobem, protože nabyl jsem přesvědčení, že než jít do dalších nějakých pidi koalic, nebo já nevím čeho všeho, tak prostě to Volný blok byla podle mě jediná normální volba, ke které jsme se my mohli jako dělat. Ano, je to tvoje rozhodnutí, já ho respektuju. Jako přidat, s tím, že opravdu jsme na kandidátky Volného bloku nabídli si, myslím, velice kvalitní kandidáty a myslím si, že je dobře, že tímto způsobem to takto šlo dohromady. A všechno ukáže samozřejmě čas. Tak, teď se ptám na další věc. Já sám informaci mám to na mailu od jednoho člena, snad bývalého člena Volného bloku, který mi napsal, že se dozvěděl o tom, jak funguje paní Wolfová, protože paní Wolfová je zatím, to je ta, která hýbá Volným blokem. Pan poslanec Volný je jenom takovou loutkou, kterou ona manipuluje, aby byl vidět. To je jenom taková marioneta. Paní Wolfová kdysi se dala dohromady s panem Hanigem a s paní Bobošíkovou ze Suverenity a dostali 4,7% a to dělalo 39 milionů korun. Hlodilo je hodně lidí a oni si rozdělili každý 13 milionů korun. Paní Bobošíková, pan Hanig,
paní Wolfová. Pravda je, že pan Petr Hanik byl namíchnutý a tady nám to přes svědky řekl, že paní Bobošíková přitáhla Wolfovou, která nic v podstatě jako žádný přínos nebyla a že si mohli rozdělit jenom ty peníze na dva. A to je jenom úvod. Teď jsem se dozvěděl, že paní Wolfová potřebuje další peníze, pan Volný tomu jde taky jenom o peníze, pak ti řeknu další věci, a že počítají s tím, že dostanou minimálně 1,5% hlasů, což činí státním příspěvkem 9 milionů korun a mají domluveno, že si 3 miliony veme paní Wolfová, 3 miliony pan poslanec Volný, 3 miliony pan poslanec Bojko. Já se tě zeptám, Tomáši, jestli pak ti toto řekli a jestli pak ti taky řekli jednu věc, když seš další předseda strany, která s nima spolupracuje, zdali taky něco kápne z těch peněz, pokud dostanou 1,5%, i do dělnické pokladny, dělnické strany. Právo byste na to měli. Tak já to vezmu od začátku. Já samozřejmě nevím, kdo si rozděloval peníze v suverenitě. To máme od pana Haníka, takže to můžeš brát jako u toho jsem nebyl prostě, takže stejně tak ani neberu za bernou minci, že ti někdo pošle mailem prostě nějakou informaci a říká ti, já jsem bývalý člen toho či onoho a byl jsem u toho, když oni říkali, že si takhle rozdělej tyhle ty peníze. To já neberu vůbec za relevantní informaci, protože samozřejmě to je prostě někdo, ti může něco napsat. Já jsem dostal taky takových hejtrů, takových mailů, kdy o někom a já nevím o čem, takže to já vůbec neberu za relevantní informaci, protože na to nejsou žádné důkazy. Na to prostě není důkaz. A samozřejmě já jsem jednal i s paní Wolfovou. Nemyslím si, že pan Volný je nějaká loutka. Já myslím, že pan Volný je volební lídr Volného bloku, logicky. A paní Wolfová je prostě žena, která je předsedkyní Volného bloku. A znovu zopakuji, také jsem se s ní potkal. Nikdy jsem s ní předtím nemluvil. Nikdy jsme nebyli v kontaktu. Snad jsme se kdysi potkávali jednou nebo dvakrát v politickém spektru, když jsem ještě byl zván do České televize, to už je ale drahně let. A prostě my, když jsme jednali a jednáme a co jsme si řekli, tak zatím platí. Prostě a já mám rád, když fungují věci tak, že nemusíme ani sepisovat různé smlouvy a nemusíme být v záři reflektorů a předávat si různé dokumenty na stvrzující naši spolupráci a něco podobného. Já mám rád, když se řekne slovo a to platí. A já musím říci, že tady to zatím takto funguje, mám z toho dobrý pocit a věřím, že tomu bude tak nadále. Takže já samozřejmě jsem nešel do žádné spolupráce s tím, že bych říkal, kolik já dostanu peněz do té dělnické pokladničky nebo podobně. To vůbec, to pro mě, prosím vás, není vůbec žádná priorita. Nikdy jsem žádný takový požadavek ani nevznesl, ani jsme o ničem takovém vůbec nemluvili. Ani když jsme se setkali, tak jsme se nebavili o žádném rozdělování peněz nebo něčeho podobného. Bavíme se pouze zatím o sestavování kandidátních listin, o tom, prostě, aby ty kandidátní listiny byly kvalitně naplněné. A to je to hlavní, o co jde teď v dané chvíli, tak abychom ty kandidátky odevzdali v pravý čas. Máš naprostou pravdu s tím, že nemůžeme brát za bernou minci onen mail, protože ten mail může napsat kdokoliv, cokoliv. Ale docela se mě dotkl, a na to jsem dost háklivý, že jsi zpochybnil moje slovo. To já jsem ale nespochybnil tvoje slovo. Ty jsi zpochybnil moje slovo, Tomáši, když jsem řekl o tom, jak si rozdělili peníze Hanik, Wolfová a Bobošíková. Ty jsi u toho nebyl. Já jsem u toho byl. Byla u toho Soňa, byl u toho Martin. A jestliže to říkám, tak to říkám jako slovo boží. A jestliže mi řekneš, u toho jsem nebyl, takže to můžu zpochybňovat, mně se to dotklo. Dobře, ale Vladimíre, ty jsi byl u toho, když oni si rozdělovali ty miliony?
Byl jsem u toho, když nám o tom mluvil Hanik. Dobře, Hanik o tom mluvil. A teď je otázka, jestli to, co říká Hanik... Tak se podívej na ty... Je to pravda, protože se tam potom udělá vyučtování. Jo, rozumíš, prostě... A to vyučtování hovořilo takhle. Já jsem nespochybňoval tvoje slovo, já jsem spochybnil to, že to říkal pan Hanik, protože my, kdybychom byli u něčeho my dva, a ty si mi řekl, teď se nebavíme o politice a řekl by si mi cokoliv, tak já tomu budu věřit. Když mi řekneš, já jsem byl tam a tam a dělo se tam a tom, no tak ti budu samozřejmě věřit. Když naprosto. To řekne člověk, který ještě se v podstatě přizná, že se mu jedná o peníze, tak to není pravda. Ale, jasně, ale Vladimír... A když se podíváš z toho roku 2010, nebo kdy to bylo, tak tam dohledáš, jakým způsobem ty s těmi penězi naložili. Nevím, skutečně nevím. Já v dané chvíli si nerozděluji žádné peníze. Ale takhle se bavíme o panu Hanikovi, jo, to je prostě zbytečný. Víš co, Vladimíre, já si nerozděluji žádné peníze. Ne, mě vadilo, ale u toho jsem nebyl. Ne, ale já jsem u toho nebyl, jsem myslel. Já, ne ty, ale já jsem u toho mě nebyl. Mě to jasně řekl, protože já bych si to nedovolil říct, kdyby to nebyla pravda. Samozřejmě, to, že on to tvrdí, dobře. Já pana Hanika párkrát jsem také potkal a občas jsme se tady, i jednou jsme tady byli spolu ve studiu samozřejmě, tenkrát v té takzvané předvolební diskuzi. No. A samozřejmě, že mu některé věci mu můžu věřit a některé mu věci věřit třeba nemusím, ale jako já osobně říkám, tím jsem nespochybňoval tvoje rozhodnutí nebo tvůj názor, ale... Říkám, že u toho, jak to pan Hanik říká, jsem já nebyl osobně. Jasně, necháme tohle toho pana Hanika. Zeptám se tě, Tomáši, jinak. Ty jsi přesvědčený, že získáte o něch 250-300 tisíc hlasů na 5%. Kdybyste měli 5,01%, podle toho nového přepočtu to není 6 poslanců, ale 8 poslanců. To znamená, že by se tam zřejmě dostali lídři. Ne všichni, to je jasné, protože těch je 14 krajů, takže 14 jasně, krajů, jasně, to je jasné. Ale zeptám se tě jinak, jak si srovnáš, Tomáše, se svým svědomím, protože jsi čestný chlap, já si tě hrozně vážím. Za ty leta, co se známe, tak nemám jeden jediný případ, kdyby si se nezachoval čestně. Ani tento ti nevyčítám, je to pochopitelný, ale že se může stát, že Volný blok získá o něch 1,5-2% hlasů a bude scházet tyto 2% hlasů SPD, aby se stala druhou nejsilnější stranou a nemohlo se bez ní sestavit vláda. A tím, že jí budou chybět ty 2-3% hlasů, tak se může klidně stát, že to ovládne koalice Pirátostanu s ODS-kou, TOP 09 a hlavně Piráti, jak už se cítějí, pan to. Jak potom si budeš to srovnávat se svědomím, když budeš vidět, že kromě těch 2-3% hlasů, kdyby tyto tři hlasy nepropadly a nerozdělily se všem stranám, ale získala by to SPD, tak by se Piráti k vládě nedostali. Taková možnost totiž tady existuje. Já bych si to, protože já jsem přesvědčený o tom, Tomáši, že jakmile vyhrajou Piráti, tak je to konec Českou republikou, jaký známe. Tak na tom se určitě shodneme a já si myslím, že to si nepřeje nikdo z nás. O tom není potřeba více diskutovat, naprosto. Já mám zatím výhodu v tom, že já si pořád myslím, že mám zatím svědomí čisté a doufám, že to tak zůstane. A já to beru z toho hlediska, že samozřejmě DSSS by sama těžko získala 2 nebo 3%, o kterých se bavíme. To je prostě ta realita taková je. Ano, to je pravda. Takže já to beru tak, že prostě jsme šli do toho, abychom co nejméně tříštili ty hlasy a teď uvidíme samozřejmě, jak občané rozhodnou. Nejlepší by bylo, a já bych si to přál, a znova to zopakuji, kdyby uspěly obě dvě vlastenecké strany. Protože si myslím, že když se podíváš na vlastenecké kruhy teďkon, tak si myslím, že nikdo jiný už tady jakoby mimo parlamentních není. Nevidím o nikom, jako nepovažuji ty různé pseudospolky, takže já bych si to přál, zatím doufám a spím klidně a doufám, že to tak zůstane, že klidně budu spát, že snad nebudu mít žádné černé můry a nebudu mít nějaké, já nevím, strašidla, které mě budou někde budit a to, takže já bych si to přál. Samozřejmě
uděláme maximum pro to, abychom uspěli, a věřím, že všichni uděláme společně pro to, abychom nedopustili ten stav, o kterém tady se bavíme, a protože víme, že to by byl prostě samozřejmě konec České republiky. Takže dneska jsem četl nejnovější volební průzkum. Přiznám se, že nevím, od kterého byl teďkon jaké agentury, kde teda se ANO vrátilo na první pozici. Já doufám, že to nadšení z těch Pirátů bude postupně opadat. Přál bych si to samozřejmě, protože si myslím, že oni se budou zveřejňovat i ty další informace, co se týká vůbec pirátské strany, a já si myslím, že ta kampaň bude opravdu třeba i z vládního hnutí ANO zaměřená tak, aby opravdu upozorňovala na to nebezpečí, které to je. A já když jsem viděl třeba, že Piráti zase demonstrovali včera, tuším, před maďarským velvyslanectvím, jenom proto, že Maďaři schválili zákaz propagace homosexualismu na školách do 18 let, tak to si myslím, že je naprosto správný krok. Tak tady je přesně vidět, jaké by to bylo nebezpečí. Takže já doufám, že to moje svědomí čisté zůstane, a já chci opravdu všechny ujistit, a že jsem udělal maximum pro to, abychom prostě postupovali, ať už tak, či onak, prostě trošku společně. Taky mohla být varianta, že DSS by postupovala úplně samostatně, a i když by to bylo finančně nákladné, ale to jsem já jednoznačně odmítl, protože to by odporovalo úplně tomu, co říkám a co hlásám. Takže já prostě si za tím rozhodnutím logicky stojím, protože jsem ho prosazoval a jsem pro. A takže doufám, že čas ukáže, že jsem se rozhodl správně a že toho nebudu litovat. A jak říkám, přál bych si hlavně taky, když už se bavíme o těch volbách, tak aby lidé k těm volbám hlavně šli. Protože já pořád mám jako pocit, že lidé to podceňují a že si neuvědomují vlastně vůbec to nebezpečí, které nám hrozí. A pokud lidé zůstanou doma a vykašlou se lidově řečeno na volby a budou si říkat, ono to nějak dopadne, no tak logicky s tím nepohneme. A já mám problém s tím, že většinou ty hlasy pro ty národovce zůstávají doma. Ty lidé, co jsou nespokojení, co vlastně se jim nelíbí, co se tady děje. Tak trestají politiky tím, že nejdou k volbám. Tak nakonec k volbám nejdou. A trestají sebe. Tomáši, máme závěr. Mm-hmm. Já ti říct jednu věc. Příští rok, jestli se toho dožiju. Ale co by si se Vladimíre nedožil? No, ale jsem ve věku, kdy tak. Si moc dožil. Jsme ještě mladý, prosím tebe. Budou komunální volby. Ano. Já udělám všechno pro to, aby v komunálních volbách uspěla dělnická strana. Budeme dělat častěji pro řady a budu tvrdit, že v komunálních volbách budu podporovat dělnickou stranu, co budu moct. Na druhou stranu v těchto parlamentních volbách říkám, nevolte Volný blok. Je to tříštění hlasů. Volte SPD jako jedinou stranu, která má možnost dosáhnout takového výsledku, že by s ní museli všichni ostatní počítat do vlády. A pak by se mohlo měnit v České republice prostředí. Tak já jenom poslední věc. Ano. Pak to ukončíš. V minulých volbách v roce 2017 strany, které se nedostaly přes 5%, uloupily z toho celkového koláče hlasů 7%. 7% hlasů dostala v tehdy podle Dontovy metody, v největším počtu mandátů dostala vítězná strana. Teď to bude, trošičku jinak, nicméně i tak ta vítězná strana bude mít víc než ty ostatní. Takže a já to říkám proto, aby se netříštili ty hlasy, aby těch hlasů nebylo zase 7-8%, protože to by mohlo být pro nás tragické. Já to, Vladimíre, trošku řeknu jinak. Jo? Já bych řekl, kdo chcete volit SPD, tak volte SPD, a kdo nevíte a máte tady šanci, volte Volný blok. Takže já nebudu tak kategorický, ale řeknu, volte mě, jako samozřejmě, volte nás, volte třeba kvůli mě, nebo dělnické straně, tak volte nás, abychom prostě uspěli všichni. Tak vážení přátelé,
To je první část povídání s Tomášem Vandasem a já jenom tady připomenu telefonní číslo, můžete posílat už teď o přestávce SMSky s dotazy, připomínkami k tomu našemu povídání na 731 720 756 a o čtvrt na 9 už tady budeme s Tomášem sedět zase. Určitě. A budete moct volat přímo do vysílání na totéž telefonní číslo, známé telefonní číslo do studia. A jen do mě. To je od nás tady všechno a budeme se těšit ve čtvrt na 9 naslyšenou. Máme po přestávce a jsme tady pro vás. Ještě jednou, Tomáši, vítej a dobrý večer. Ještě jednou hezký večer všem. A já se podívám, jestli přišly nějaké SMSky. Přišly samozřejmě. Zapíná mi telefon na telefonáty, takže jdeme hned na to, na ty otázky. Jen co se mi to tady otevře. Dobrý večer, tak už to začíná. Jedno z prvních zklamání. Samozřejmě, že jde o peníze. Nebrat. Prosím, vlastenectví, telefon vemu. Já teďka mu teda telefon, jasně, pak se k tomu vrátíme, jasně, jo? Mm-hmm. Takže vydržte. Tak, bereme si sluchátka, aby jsme se slyšeli. Tak můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer posluchačům, tady Václav. Já bych vám chtěl poblahopřát a poděkovat, že ve vaší diskuzi převládl konstruktivní přístup, protože jsem se obával, že může vypuknout podobná situace, jako když si s panem generálem Blačkem, ale naštěstí teda se to obrátilo dneska všechno dobré. No my jsme totiž na rozdíl od pana generála, tak my jsme s Tomášem kamarádi, i když máme na tohle to jiný názor, ale to je přece normální, že jo? Určitě, 100%. No to je. Já si vážím pana Kapala, já si vážím pana Vandase, ale zkrátka chápu, že momentálně jsou některé antagonistické věci ve vašich přístupech, ale byl bych velice rád, kdyby to usměrnit takovým způsobem, že by oba zvolené subjekty, protože já jsem osobně přesvědčen o tom, že Volný blok se do parlamentu dostane, že by potom oba subjekty v parlamentu mohli spolupracovat. Děkuju, to bylo všechno. Díky. Já děkuji. Já si myslím, že my jsme tady přesně ukázali v té první části, že, jak říká Vladimír, my nemusíme spolu logicky souhlasit ve všem, to je prostě normální, máme na to jiný názor, ale dokážeme se bavit normálně a já si myslím, že to je to hlavní a třeba to je i taková názorná ukázka pro parlamentní politiky, jak by se mohli chovat v té diskuzi. Protože mám na to jiný názor, ale zároveň to nenaruší naše přátelství, ano, samozřejmě. Tak já teď přečtu tu otázku, teďka musím říct SMS-ku, aby to bylo spravedlivé. Dobrý večer. Tak už to začíná. Jedno z prvních zklamání. Samozřejmě, že jde o peníze. Nebrat, prosím, vlastenectví vůbec do úst. Pan Volný a jeho svita do zodpovědné politiky vůbec nepatří. To jsou političtí zlatokopové, nic víc. Volný blok určitě volit nebudeme. Hlasy jdou stejně SPD. A nežertujme, jde o mnoho. To je taková lapálie, je to spekulování, jak si urvat ten státní žvanec. Smutné je to, když už se ty zbytky ideí zahazují do politické žumpy. Pane Kapale, díky za ten boj. Držte se, Marian K., Severní Morava. Tak Tomáši? Tak já myslím, že to je legitimní názor posluchače a přesně jak říkám, posluchač má jiný názor, než mám třeba já to vidím jinak, ale jak říkám, nebudu se proto na něj zlobit, je to normální, respektuji to a prostě beru to jako fakt. To je přesně ono, jiný názor. No, je to jiný názor, prostě já tak, to respektuji, ano. Teď posluchač, co předtím volal, tak ať zavolá, já ho vemu. Tak, už tady se telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, slyšíme se. Vemil. Tak, povídejte. A dobrý večer, pane, zdravím pana Kapala, zdravím i pana Vandase, tady Michal Střebíče. Hezký večer. Pane Kapala, vy panu Vandasovi teda dáváte. Já se tady směju. Ale každopádně, já vždycky říkám, já mám jedno takové řečení, které jsem teda si myslím, že aj vymyslel, že neexistuje upřímného přátelství bez minimálně jedné pořádné hádky. Ale my se nehádáme. Ne, přesně. Říkám, což vy jste nepředvedli, ale prostě
i když se dva dohádají, tak to neznamená, že je konec, že jo, jsou inteligentní. Každopádně já teda bych se já chápu pana Kapala a vím, že to je starý zkušený harcovník, prostě politik a už v podstatě, ale v tuto chvíli se, protože s Tomiem, když ho Tomio nechtěl vlastně nějak vyslechnout nebo něco, tak to chápu, ale jedna věc tady je ještě faktor. Tato doba je taková prostě víceméně z kloubu vyvrácená a ona žádá takové nějaké, když to řeknu, přidrdlé prostě a s ostrými lokty lidí prostě, jo, kteří jdou slyšet, kteří chrvou a tady tohle co to. A to ten pan Volný je, pan Vanda určitě taky umí být rázný, jo, a tak já si myslím, že kdy jindy mají tady tyhle lidi šanci než teď. Jo, a co, Tomio jako fajn, ale Tomio už začíná prostě, protože on chce mít jakože dobrý obraz si dělá, tak začíná tak trošku politikařit, trošku alibismus, jo. Není takový rázný, ale tato doba potřebuje ráznost. A pan Volný, ať je jakýkoliv, já chápu pana Kapala, já vím, že on ví spoustu věcí, ale ten pan Volný dokáže piskovat. A já to vidím, jak on jedná na tom Twitteru a všechno. A já si myslím, že tato doba toto potřebuje. Trošku tady tyhle drzové. Pane Michale, to piskování ničemu nepomůže. Kdyby pan Volný opravdu dělal politiku tak, jak ji podělat má, tak tam dával návrhy, novel, pozměňovací návrhy k zákonům ve prospěch lidí. Neudělal ani ťuk. Ani ťuk. Já to chápu. Ale pane Kapale, kdyby oni se dostali, kdyby nakonec prostě skrz toho, jaká je doba, tak mají šanci se fakt dostat do sněmovny a pokud budou mít víc než 5%, no tak je to bomba i pro SPD, protože mají prostě kámoše. Jo? Nemají kámoše. Nemají kámoše. Uvědomte si jednu věc. Pan Volný chtěl zničit SPD. Pan Volný měl připravený scénář přesně tak, jako to měl v Úsvitu Marek Černoch. Vy nevíte, já jsem to už tady říkal, tak to zopakuju. Pan Volný v 17. roce, hned po volbách, nebo na začátku 18. roku, tak hned po volbách chtěl rozbít SPD a žádal pro sebe z pokladných SPD 64 milionů korun. A já na to mám písemný doklady od něj. Dokonce to napsal písemně, já tu kopii mám. Tak vy byste šel, potom do nějakého holportu s takovýmhle člověkem? Já osobně nevím. Ale zase víte co, zase budou třeba zákony ohledně očkování. A tady v tomhle oni budou zajedno, tady tyhle strany. Proč pan Volný nedal pozměňovací návrh, jako to dalo SPD, na ukončení toho pandemického stavu? Pan Volný o tom jenom hovořil, ale nedal návrh, když to SPD ten návrh dalo a nebylo jim to i demoblokem umožněno. To je ten rozdíl. Určitě. Pane Kapale, já to nechci teda zdržovat, určitě tak, ano, něco konstruktivnějšího než já. Každopádně já si moc přeju, abyste tentokrát neměl pravdu, i když se obávám, že vy už jste tak zkušený, že máte hodně jako velkou pravděpodobnost, že budete mít pravdu, ale moc si přeju, aby prostě jste neměl pravdu a aby pan Vanda s Volným blokem se dostali do sněmovny. Moc si to přeju. Tak jo, zdravím vás a mějte se hezky. Díky. Tak já se teda opravdu domnívám. Další telefonát, nebo to tam to jede. Že to pravdu bude. Já vemu teďka SMS-ku, jdu pak zase telefonát. Zdravím oba vážené pány. Velké zklamání z koalice DSSS s Volným blokem. Údiv, že tak zkušený a inteligentní člověk, pan Vandas, nalítl na plamenné řeči tohoto podvodníka Volného. Přeji mu, aby ho nepodrazil tak, jak to udělal SPD, zbaběle a podle. Je to bezcharakterní lump a kecal, kromě planých projevů, se kterými se dá většinou souhlasit, za ním není žádná práce. Je to stejný zrádce jako Hyďhová, Bojko, Nevludová, píše Olga Králová Dobronin. Tak Tomáši? Tak já zase znova zopakuji, že respektuji váš názor, nicméně já si myslím, že
já už mám tolik něco za sebou, abych byl tak naivní a někomu na něco nalétl. Takže samozřejmě já nejsem ten, který by na první dobrou se na něco hned upnul a něco, na něco skočil jako nějaká myška na špek, to určitě ne. Takže já prostě znova zopakuji to, že jsem se snažil jít nějakou cestou, skončilo to tak, jak to skončilo a teď bych si přál, abychom uspěli ve volbách, abychom rozšířili hlasy národovců. Takže já respektuji to, co píše posluchačka, je to její názor, já prostě v tomto mám názor jiný. Tak zase tady máme telefon, dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapal a pane Vandas. Pane Kapal, víte, co nás teď čeká, co se toto stalo? To je jak chameleon. To mě strašně mrzí a je mi to k pláči, jako pana Vanda se sem jako taky s ním telefonicky mluvila, ale toto mě strašně zklamalo. A teď nás tady horda muslimů bude se hnát, protože já tomu nevěřím. A víte, kdo je volný? Moc dobře znáte, co je volný za doba s chudobou. Tady v Ostravě katastrofa, jak on na tým bohatne a potom sem bude stěhovat ty muslimy. Lidi, vy jste se zbláznili, fakticky. Já jsem z toho úplně na nervy. Fakticky změněné jak chameleon a zklamal mě pan Vandas. A teď už věřím i tomu Zemanovi. Zatím naschledanou. Naschledanou. Ano, děkuju za váš názor. Hezký večer. Tak ono tom, to, že on je obchodník s chudobou, má tam dva domy, má tam, a to víme z radnice, to tam, tut, tak tam má, ale to už jsem tady o tom hovořil, nebudu to zdržovat. Vemu další otázku po SMS teďka. Zdravím a mám dotaz k panu Vandasovi. Jaký máte názor na stranu Moravané? S pozdravem Zdeněk z Ostravy Poruby. Tak já se přiznám, že nějaký, protože já jsem nikdy s Moravany nejednal. Ani nevím, že bychom se někdy snad kontaktovali nebo nějakým způsobem, že bychom něco řešili. Takže nevím. Ani se přiznám, že neznám jejich programové cíle, programové názory, takže nemohu říci, že mám kladný ani záporný, protože fakt v tomto směru ty informace nemám. Tak. Ale třeba se to změní a jestli nás poslouchá někdo ze strany Moravané, tak klidně mě můžete kontaktovat a můžeme to napravit, abychom to zlepšili. Další telefonát, dobrý večer. Haló, dobrý večer. Chtěl bych vás pozdravit, oba pánové. Děkuji. Chtěl bych mu poděkovat, naopak chtěl bych říct, že udělal dobrou věc. Vážím si ho za to, vážím si pana Volného, ať nedá nic na ty pomluvy všelijaký, který tam ty různý lidi volají tak různě. A chtěl bych jenom pro pana Kapala, jak říká o ty nedůvěře vládě, že pan Volný s panem Bojkem odešli. Pane Kapale, byste sledovali jejich weby nebo to, tak byste věděl, že to tam vysvětlujou tím, že odešli proto, aby si to Babiš a celá vláda vyžrali až do konce. Oni nechtějí, aby teď skončili a po něm potopa a nasadili tam nějakou úřednickou vládu. Tak může, takže takhle to vysvětloval. Poslouchejte, já vám teda řeknu, jak to bylo, jo? To může no, pan Volný. Vždycky pravdu, pane Kapal, na vašem stranickém rádiu. Naschledanou. Tak vidíte, co to je za člověka, jo, tohleto. Tak, aby to vysvětlil pro posluchače. Pan Babiš požádal pana Volného a Bojka, aby odešli při hlasování ze sálu, aby snížili možnost vyslovení nedůvěry. Takže pan Volný tam může psát cokoliv. A ten pán, který se bojí pravdy, tak se strašně mýlí. Kdyby jsme byli jenom stranické rádio, tak bych se nedohadoval i s jiným názorem s Okamurou a nebyl by, neseděl by tady předseda DSSS Tomáš Vandas, nebyl by tady z KSČM Josef Skála, nebyl by tady, když byl ještě na svobodě, místopředseda Aliance národních sil Ivan Kratochvíl. A nebyl by tady ještě lidi, kteří, třeba pan Jaroslav Bašta, který kandidoval za BOS. Takže tohleto, co říkal ten posluchač, tak je velice hloupý názor. A tím, že položil ten telefon, tak jenom ukázal svoji duševní úroveň. Vemu další telefon. Mm-hmm. Tak dobrý večer.
slyšíme se. Dobrý večer, tady Jana z Čelakovic. Dali. Já chci na úvod říct, že jsem teda věrná volička STD, ale dneska mi trošku vadí, že se to všechno naváží jenom na pana Vandase a mě bude hrozně zajímat odpověď pana Okamury. Jako já to beru tak, že když se někam budu spát, kde o mě nemají zájem, tak to taky vzdám. Takže mě bude zajímat třeba odpověď pana Okamury, proč k tomu setkání vůbec nedošlo. Bude tady příští týden a budu se ho ptát. To mě bude velmi zajímat. Jo. Já vás, já vás zdravím, já to nějak ustojím samozřejmě, ale přesně jak říkáte, já jsem taky byl zklamán, že z té schůzky třeba, že k té schůzce nedošlo, ale zase respektuju to, prostě je to nějaké rozhodnutí pana předsedy Okamury, takže mě nezbylo nic jiného, než to respektovat, ale samozřejmě bych chtěl taky, aby někdo ostatní respektoval to, jak jsem se rozhodl třeba já, jakou jsem šel cestou, ale to už je o tom respektu k těm názorům, ano. Že ono to je smutný na obě strany, jo? Nejenom všechno na vás, pane Vandas, ale proč teda se pan Okamura bránil nějaký takovýhle zkusce, to mě teda opravdu zajímá. Budu se ho na to ptát. Nic víc vám na to říct nemůžu. Já děkuji za zavolání, hezký večer. Přeji hezký večer. Taky, na své. Tak teď je mu zase SMS-ku, abychom to prostřídali. Dneska ten telefon máš nějaký zavařený. No, ano, ano. No, já se to dalo čekat. Takže teď je mu SMS-ku, takže nevím mu telefon. Zdravím, vypínám rádio, nedá se pan Vandas poslouchat. Doufám jenom, že lidi procitnou a pochopí jeho konání, které jde proti národu. On dává svoji stranu a své voliče dacanům. A to bez své kandidátky? Za co? To neudělá žádný vlastenec. Zklamal mě, ať jde do hajzlu. S pozdravem, Vladimír ze Zábřeha. No tak já si myslím, že každý, kdo mě zná dlouhodobě, tak ví, že jsem nikdy nešel proti národu, proti, to je pravda, no, to, proti občanům, takže já si myslím, že taková silná slova jsou zbytečná, naprosto, já taky nikoho nikam neposílám, jenom protože má třeba jiný názor. Prostě respektuju to, takže já si myslím, že každý, když se podívá na moji činnost od roku 95 zpětně, tak přál bych si, aby třeba i mnohý z těch, kteří takto kritizují, udělali třeba aspoň špetku toho pro národ, co jsme třeba udělali. A zažili toho. A zažili, co jsme zažili, jaké restrikce, jaké represe jsme zažívali na vlastní kůži, trestní stíhání, odsouzení, prostě takže finanční pokuty, takže není potřeba asi více komentovat. Další telefonát, dobrý večer. Přeji hezký večer, já jsem si chtěl zeptat pana Vandase, jaký má názor na krajské uspořádání a zda by mu nevyhovovalo více zemské uspořádání a jaký má názor na obnovu Československa a obnovu v původních hradnicích, jak bylo za Masaryka. Já děkuji za ty otázky. Tak co se týká krajského uspořádání, tak si já si myslím, že... Jenom prosím vás, poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Ano, děkuji. Já děkuji za zavolání. A co se týká těch dotazů, tak zemské uspořádání, my jsme ho i prosazovali v programu, protože si myslím, že těch 14 krajů je na naší zemi docela velký luxus. Myslím si, že těch takových těch 14 krajských parlamentů a vůbec to rozdělení, že je dost byrokratické a zbytečné, takže já bych se vůbec tomu zemskému zřízení ani nebránil samozřejmě. A co se týká té druhé otázky, obnovení Československa v původních hranicích, tak víte, že Československo bylo rozděleno a teď se bavme, že samozřejmě bez referenda, bez vůle občanů, prostě politickými dohodami a dneska já Československo vidím v dané chvíli jakoby nereálné to spojení v tom smyslu, že my jsme rádi jako Česká republika a i Slováci jsou hrdí na svůj stát. A já si myslím, že paradoxně možná máme k sobě blíž a máme daleko přátelštější vztahy než třeba za té federace. Takže kdy jsme záviděli, že ten má víc tam a ten má víc tohle a tam jdou větší finance a tam se staví víc. Já myslím, že dneska máme dva samostatné suverénní státy. Máme tam hodně přátel, hodně kamarádů a já si myslím, že právě spolupracovat
nejenom tedy ze Slovenskem, ale Maďarskem a Polskem v rámci Vyšegrádu, že je šance, jak přečkat to šílenství, které se na nás žene ze západní Evropy. Já bych jenom dodal, že aby se lidé, kteří říkají obnovení Československa, zeptali taky našich slovenských přátel. Jestli si to přejí. Jestli vůbec si to přejí, protože my máme spojení, nebo jsme se o to bavili se s Infovojnou a tam mi Noro Lichtner řekl jednu věc, krásnou. My jsme v podstatě, máme dva různé byty na jedné chodbě, ale máme v svoji vlastní kuchyň a svoji vlastní koupelnu se záchodem. A kdybychom to měli společné, no tak bychom se zákonitě v té kuchyni a v tom záchodě a koupelně dostávali do střetu. Je to určitě přesně, já to cítím taky tak, protože na to Slovensko jezdím docela často, teď zatím teda ne poslední dobou, díky těm nesmyslným šílenstvím, ale opravdu si myslím, že takto je ta situace pro nás daleko lepší, když máme dva samostatné státy, ano, a můžeme úzce spolupracovat. A máš naprostou pravdu, ty vztahy nikdy nebyly lepší, jako jsou teď. Přesně tak, určitě. A proč bychom měli brát Slovákům právo mít vlastní stát a rozhodovat sami o sobě? Přesně, souhlasím. Takže vemu další telefoná. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ano, Josef Holub od Domažlic. Hezký večer. Pobodová stanové, zdravím. Pane Vandas, musím vám sdělit, že teda jste velkým zklamáním pro mě. Mm-hmm. Člověk vám fandí 20 let, čestnost, pravdomluvnost, paráda. A teď nakonec dostane člověk informaci, že se teda dohromady zvolím, což je teda šok. Já nevím, ten pán, co volal před 5 minutami, ten příznivec pana Volného, abyste neposlouchal pomluvy na Volného. To nejsou žádné pomluvy, to jsou přece fakta. Pan Kapal to tam všechno řekl jako fakta. To nejsou pomluvy. A jsou dohledatelná ta fakta. Prosím? Jsou ta fakta dohledatelná. No, to doufám, to předpokládám, protože vás znám, takže to je pravda. Takže já si myslím, pane Vandas, jestli vám jde o naší budoucnost, byste měli udělat, ne dát se dohromady se stranou, se nutím, který nebude mít šanci, dostane nějaký procenta a miliony, to je pravda. Ale tím to skončí. Vy jste měl vydat prohlášení, já plně zuřím, vy jste měl vydat prohlášení svým souvěrcům, že podporujete, abych všichni podporovali SPD. To by byl správný krok. A tak te příštíte hlasy, je zbytečné říkat, že tam máte dobré, vhodné, výborné kandidáty, ale to nebude mít žádný efekt. Takže bohužel jste u mě nula, je to velký zklamání a já vás zdravím. Já vás taky zdravím. Víte co, jestli jsem nula nebo ne, já myslím, že to mohou posoudit jiní. Já chápu vaše třeba rozčílení nebo emoce, třeba jste toho dokázal v životě víc než já, třeba jste úspěšnější, já vám gratuluji, blahopřeji, ani vám nic nezávidím, takže já vám přeju jenom to dobré. Hezký večer. Tak... Dobrý večer, tady další SMS-ku teďka vemu, a tak máme telefon, já si tu SMS-ku nemůžu přečíst, tak mu telefon. Jasně. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den, Jiří Stůj, Oskladná, zdravím vás. Hezký večer. Já vás zdravím, pane Stůj. Já vám moc děkuju za tady ten pořád, protože je to o politické soutěži, na to by se nemělo zapomínat, že prostě každý subjekt, který zasahuje do politiky, má právo rozhodnout se. Ano, to je pravda. A jsem v podstatě rád, že pan Vanda se takhle zachoval, protože skutečně ta jednotnost je jediný, co teď z těch volbách může rozhodnout. A pokud SPD chce samostatně, a jde samostatně. A pokud bude víc subjektů, já si myslím, že se zapomíná na 40% voličů, který nevolili. Jako nevoličů. A tam je prostě potenciál i pro Volný blok, i pro SPD, i pro ostatní strany, a tě osloví. Pokud se jim to podaří, tak prostě si nebudou brát hlasy navzájem, ale můžou čerpat i tady z toho potenciálu, který tady je. A jsou to lidi, ne kteří by nechodili k volbám, že by tam nechtěli, ale že prostě neměli koho volit. Tak třeba zrovna tadyhle z té osloví, třeba jako to je taky možnost. A měl bych otázku,
na pana Vandase ohledně toho, teď mi to vypadlo. To si vzpomenete třeba ještě. Tak si to vzpomenete příště, nebo za chvilku. Každopádně děkuju za ten názor. Ale máte pravdu. Já si myslím, že ano, to je přesně tak, jak jste to popsal, a určitě by bylo dobré, kdyby se nám podařilo oslovit právě ty lidi, kteří k těm volbám nešli, ať už my nebo SPD, ale hlavně, abychom k těm volbám ty lidi přitahli, protože pak si myslím, že samozřejmě máme šanci rozšířit ten počet národovců v poslanecké sněmovně, což by bylo určitě fajn. Protože to je pravda. Já už jsem si vzpomněl na ten dotaz. Ano. Jak se stavíte k možnosti, že by v podstatě ta vládní garnitura, která tam je, nějakým způsobem zahýbala s volebním zákonem? Jaký máte názor na teďka s tanečky okolo toho, jestli volby budou nebo nebudou? No tak já nějak doufám. Ano, povídejte ještě. A já pověsím, aby jsem neblokoval. A jinak, pokud vás teda jakoby nikdo měl rád a teď jste ho zklamal, tak já si zase říkám na druhou stranu, jestli vás měl rád, tak vám měl věřit a v nějaký váš názor, pokud jste tak uvážil, tak by měl brát taky v potaz, že tam přesně jste jako nováček. Ano, proto to takhle bereme. Máme jiný názor, já na tohle tu věc i Tomáš, ale přitom respektujeme jeden druhého a nejsme žádní vepři. Děkuji, děkuji určitě a zbytek hezký večer přeju, jo? Pane, stoj, mějte se, naschle. Mějte se. Děkuji, naschle. Ten dotaz byl na ten volební zákon nebo na volby. Na volby, volební zákon. Já doufám, že volby budou. Samozřejmě chci tomu věřit. Nedovedu si představit, že by nebyly. To říkám na rovinu. Nedovedu si představit, že by nebyly, i když zase naše země neomezených možností a různých ataků a veletočů a podobně, takže samozřejmě už jenom to, že byla snaha ze strany Ústavního soudu zkomplikovat ty volby, to si myslím, že dostatek stačilo, protože jsme na poslední chvíli řešili vůbec podle jakých kritérií budeme volit, to si myslím, že Ústavní soud zcela jednoznačně nezvládl, takže chci tomu věřit, že volby budou a uvidíme, věřím tomu. Tak já, jestli můžu, tak co se týče volebního zákona, tak s tím se hýbat nebude, protože ten byl nedávno tím... To už ani nelze stihnout. To už nelze stihnout, ale ten se nebude, už ten je odsouhlasený i Senátem. A dokonce se podařilo sněmovně prosadit, a zase to tam prosazovala SPD, aby vypadlo z toho zákona v Senátu korespondenční hlasování, jak prosazovala ODS nebo Spolu a Pirátostan. Takže to tam vypadlo a tam opravdu díky ohromnému úsilí Tomio Okamury, který to tam a dalších, kteří to tam projednávali. Ale mám obavy, Tomáši, protože teď už se začíná hovořit o tom, že tady máme mutaci delta. Ano. Dneska jsem na to zrovna reagoval už na sociálních sítích, na to strašení, kdy nás tady údajně, teďko nám tady bují a kosí to i očkované, smrtelná. A já jsem přesně řekl a jasně jsem to konstatoval, že to je příprava na ty další restrikce. Ano, a já mám právě obavy. Přesně že... takovýmto způsobem zase, aby mohli utáhnout okovy. Ano. Já si myslím, že do voleb to nebude. Ale oni můžou dokonce potom si vymyslet, že to je, strašlivý samozřejmě. A odložit volby. To já pořád chci věřit, že já volby taky, se uskuteční, ale po volbách samozřejmě už nebudou mít politici důvod se jakýmkoliv způsobem vlastně čeho obávat. A obávám se já naopak toho, že dojde zase k tomu scénáři, který jsme tady viděli loni i na jaře, zavírání obchodů, restaurací, další likvidace živnostníků, prostě pořád dokola pod jakousi smyšlenou záminkou mutace delta. Až vyprchá delta, tak bude zase sigma, omega, nebo... Ale bude ruská mutace další, a nebo bude smrtelná. Nebo bude delta plus, plus a podobně. No prostě takové to nesmysly. A znova opakuji, pokud my sami si nevezmeme ty ukradené svobody zpět, oni nám je dobrovolně nevrátí. Nevrátí, přesně tak. Další SMS-ku teď. Dobrý večer pro vás i hosta. Je to velmi smutné povídání o realitě naší politické vlastenecké scény. Kde jsou ty časy, kdy pan Vanda slíbil podpořit nejsilnější vlasteneckou stranu?
teď vyznívá, že má stejné zájmy jako majetnický Volný. Piráti a Spolu se spojují. Volný již chtěl po volbách v roce 17 rozdělovat SPD, viz dopis, který má pan Kapal, kde se zajímal jen o peníze. Tak mu nelze věřit, píše paní Marie. Já znovu zopakuji, ale ta výtka od paní Marie by měla směřovat nejenom na mě tedy, ale se, třeba i na ty, kteří se prostě setkávat nechtějí nebo nechtějí prostě jasně ani si vyslechnout. Takže já si myslím, že prostě v tomto případě je to tak úplně nefér, ale zase říkám, respektuji váš názor, já si myslím, že jsem udělal maximum pro to, abychom netříštili hlasy. A zatím si stojím a budu stát a třeba mi ta budoucnost dá zapravdu, věřím tomu. Tak abychom jenom na tebe nenadávali, tak dobrý večer, pane Tomáši, máte moji podporu, jsem za toto spojení ráda. Spoustu mých známých chce volit pana Zítka neboli Volný blok. Tak já děkuji samozřejmě za podporu a znova se ukazuje, že to je rozdělené. Samozřejmě někdo zůstává a volí SPD, já to respektuji, prostě je to volba, je to fajn. A když někdo podpoří mě a třeba není vám někdo jiný sympatický a jsem vám třeba sympatický a teď si trošku ohřeju polívčičko a budu trošku ješitný a jsem vám sympatický třeba já, tak mě můžete právě touto formou třeba podpořit. Tak máme další telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já volám kvůli tomu, abych podpořil pana hosta Vandase. Děkuju. Protože jeho krok považuji za poměrně logický a nemyslím si, že dělá úplně špatně. Sice jsem já teda sleduju Volný blok, sleduju všechny ty jejich jakoby co vydávají a všechno. Ne, že by nelhali, to jsem už zaznamenal, že teda vloženě neříkají úplně to, co je pravda, jako, ale zase nepodezírám z toho, že by to dělali jako z nějaké vypočítavosti, spíš si myslím, že jsou hloupější, protože jak se ukázalo teďka vlastně při nějakým tom jednání ze sněmovně, který umístili, tak nakonec vlastně všechny ty návrhy, které jsou jako docela slušný vůči tomu dodatku k volebnímu zákonu, co vlastně teďka se snaží prosadit ten Chvojka, tak tyhle ty všechny jeho návrhy jsou sice slušný, a on je nepodal v paragrafovém znění, což teda mu vytkl okamžitě Michálek a to si myslím, že to je chyba, protože když někdo, a to říká pan Okamura správně, že když teda to jako jenom v diskuzi, tak je to, jak kdyby se nic nestalo. Přesně tak. Přesně tak, to já jsem tady říkal, že pan Volný za celou dobu, co je ve sněmovně, nepodal jeden jediný relevantní pozměňovací návrh, nic. Já se musím říct jednu věc, která se mě na tom Volným bloku líbí, přestože teda občas si takhle, jakoby, a myslím si, že občas si trochu neprávem zanadávají na SPD, tak, že teda křivdí občas SPD, tak jak řekli, že prostě budou hlavně cílit na voliče, který volbám nechodí, na těch 40%. A to si myslím, že tam je obrovská síla právě takových řízků, flákanců, jako je pan Volný, který prostě spíš přesvědčí nějakého řízka, který radši půjde do hospody, než volbám. A to takový gentleman leželený, jako je Tomio, takového řízka nepřesvědčí. Takže to a sleduju to i teda na těch příspěvcích, že prostě tam je úplně jiní lidi, než co dřív jakoby diskutovali na kolem SPD, čili já jsem pozitivní a myslím si, že rozhodně prostě, kdyby byly ve sněmovně dva vlastenecké bloky, tak se můžou podporovat a to, když tam bude samotný SPD, ať bude sebesilnější, nikdy nebude moc. A přesně to, co se ukázalo, obstrukce, tak jak to právě Volný furt vyčítá, že SPD neobstruovala. Ono je strašně složité obstruovat jako v jednom jediném poslaneckém klubu, protože při tom množství třeba jenom takový piráti mají 3 s přednostním právem, když to SPD má jenom 2. A to je rozdíl. A když jsou 2 poslanecký kluby, tak jak když třeba ODS a piráti si vzali prostě po 2hodinových pauzách, zase se úplně s nás obstruuje. A pokud budou teda 2 vlastenecký bloky ve sněmovně, dá se zastavit lecos. Jediný, čeho se bojím, že Piráti už teďka zase tlačí vlastně
korespondenční volbu a zdůvodňuje to právě tím, že nevíme, jak to bude na podzim v těch zemích různých a ty lidi přece nemůžeme nutit jet někam na cestovat někam na to vyslanectví. Ale tohle to prosím vás, abychom to nezažívali. Tohle to Piráti můžou říkat do nekonečna. Už je schválený, volební zákon je schválený, je podepsaný prezidentem, takže se žádný... Do 14. května sněmovna jedná v té legislativní nouzi, což si schválilo a schválilo to teda i SPD, což je mi divné. No, protože se tam jednalo o jiné věci, aby se to stihlo, spoustu zákonů, které se měly dojednávat, ale volební zákon už je odsouhlasený, podepsaný, ten se už do voleb měnit nemůže. Takže žádný korespondenční hlasování se tam nemůže doplnit. Nemáte pravdu, protože to právě důvod, proč toho to schválili, je, že magistr Chvojka podal právě k tomu volebnímu zákonu doplněk, kde se bude hlasovat, kde v případě nějaké té pohotovosti, tak neočkovaní a v karanténě budou povinni hlasovat na speciálních místech. Kolem toho teďka teda Volný blok dělá, nebo magistr Volný dělá hodně velký jakoby akci, aby tohle to neprošlo. No ale na to nemá sílu, on není schopný podat ani to paragrafový znění dost do... Dobře, dobře. To je jako chyba, že tam by SPD teda měla jim pomoc. Prostě to... Zavolejte příští týden, až tady bude Tomio, vám to vysvětlí. No to budu rád, na to čekám. A já jenom řeknu, že v příštím složení poslanecké sněmovny teda dohlídnu na to, aby ty naše návrhy byly v paragrafovém znění, aby to bylo v pořádku. Tak tady uvedu další telefon, protože urážlivé SMSky číst nebudu. To jsem čet jeden a už to. Tak prosím, můžeme hovořit. Dobrý večer. Děkuji za nádhernou diskuzi, Ruda z Prahy. Jenom bych chtěl kvůli objektivitě říct, jedna, která oceňuju a chválím rozhodnutí pana Vandase. A když se podíváte na sněmovní tisk 1242, vládní návrh o zvláštních způsobech hlasování do poslanecké sněmovny, tak na té stránce jsou všechny skutečnosti, které se staly. A 17.6. písemný pozměňovací návrh podali Bojko a Volný pod číslem 86-62 a má 5 částí, takže to, co tady padlo... Kdy to bylo, prosím vás? Který datum? 17.6. v 9.03. No, tak to musím říct, že já jsem to za ten týden ještě nečetl. Do té doby jsem tam neviděl ani jeden. Takže to se omlouvám, ale já to nesleduji každý den. A díky tomu pozměňovacímu návrhu proběhlo jenom první a druhé čtení. Já jsem to viděl v přímém přenosu. A třetí čtení, které bylo plánováno na toho 17.6., se díky tomu pozměňovacímu návrhu neuskutečnilo. A mělo se pokračovat v pátek 18. A to se taky nepokračovalo, protože pokud si přečtete ty pozměňovací návrhy, tak mezi jinými je tam zákaz vyžadování u volebních komisí, aby byly očkovaný, zákaz vyžadovat očkování u voličů a tak dále. Jo. Je to teda na víc stránek, ale díky tomu vlastně, kdyby Volný s Bojkem za celý ty léta neudělali nic jiného, tak zabránili schválení pozměňovat teda té novely, která by směřovala k ukradení voleb v pandemickém stavu. Takhle to vidím já a panu Vandasovi děkuju za moudrý rozhodnutí. Já taky děkuju, hezký večer. Dobře, díky. Tak Tomáši, chceš se k tomu vyjádřit? Ne, já myslím, že pán to podal podrobně. Dobrý večer. Pánové, to, že se alternativa není schopná domluvit, je neštěstí pro nás všechny. Třeba to je ale záměr, píše Michal 62. Tak já nevím, já teda se přiznám, že já pokud mluvím jenom za sebe, tak žádný záměr v tomto směru nečiním a já se vždycky snažím jednat normálně, férově, čestně a to také vyžaduji od těch mých partnerů nebo s těmi, se kterými se bavím, takže to je celé, takže já v tom určitě žádný záměry teda osobně nemám.
Další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se. Dobrý večer. Já vás moc zdravím. Chtěla bych moc pozdravit pana Vandase, protože děkuju. Si ho velice, velice vážím a podle mě patří k jedním nejinteligentnějším a nejrozumnějším hostům na Svobodném rádiu. Já bych chtěla ještě trošku usměrnit posluchače, protože jako okamžitě hned do někoho kopat a nadávat mu a prostě tohle se mi nelíbí, takový způsob. Takže prostě bohužel už se stalo, došlo tady k této situaci a my teď vlastně můžeme už jenom čekat, jak to celé dopadne. A pokud to dopadne dobře, to už teda pevně věřím, tak to bude jenom ku prospěchu. A pokud pan Volný po volbách by začal dělat nějaké piškuntálie, no tak já teda nevím, ale když tak nad tím přemýšlím, tak asi by ho těho podporovatelé roznesli, protože těch podporovatelů už má celkem hodně a nevím, no tak to, ono se to prostě všechno ukáže, ukáže se to. Samozřejmě. Takže já panu Vandasovi jenom popřeju, aby prostě, aby mu to vyšlo, aby byl zklamaný, aby to prostě dopadlo pro nás všechny co nejlepším způsobem. Takže moc zdravím, mějte se moc hezky, děkuji za vysílání, nashledanou. Nashledanou. Já děkuji za tu podporu a vy jste to řekla velice dobře, že tady nejde o to, jestli já budu zklamaný, nebo bude zklamaný Vladimír, nebo ten či onen, ale hlavně, abychom nebyli zklamaní my všichni, protože tady nejde o Vandase, tady nejde ani o někoho jiného, tady jde o naši zemi, o náš národ, o naši budoucnost. Já se snažím v tomto směru tak dělat a činit, takže já děkuji za ta slova podpory. Samozřejmě, jak říkáte, někdo mě může podporovat, někdo mě zavrhne, prostě to je realita, která je, já s tím nic nenadělám. Vy, jak jste mě tady chválila teďkon, tak já jsem tady samozřejmě povrstl, málem jsem tady prorazil stěnu pýchou, takže ty chlapi jsou ješitní, takže nás nesmíte tak chválit samozřejmě, ale ne, vážně děkuju za ta slova podpory a moc si toho vážím, díky. Já bych jenom dodal, že paní měla pravdu v tom, že mě taky vadí, když lidi urážejí. Určitě. Teďka už jsem kolik SMSek urážejících nečetl. Jo? Já si myslím, že právě přesně pojďme se bavit, diskutovat. My spolu nemusíme souhlasit ve všech bodech, ve všech programech a to nejenom tady ve studiu, ale vůbec jako političtí partneři, soupeři nebo jakýkoliv lidé, ale pojďme vždycky argumentovat slušně. No jistě jsme. A jednat slušně. Nebuďme prostě jako nějaká zvířata prostě a prostě individua, ale chovejme se normálně a bohužel i ta lidskost a vůbec to slušné chování, to je to, co vymizelo právě z těch horních pater té české politiky. Ten respekt k sobě, respektování těch názorů. Protože víte, jak to dneska je. Máš jiný názor, no tak seš agent Putina, seš extremista, seš rasista, jenom proto, že se odlišuješ, že máš jiný svůj vlastní názor, který prostě nezapadá třeba do toho kontextu té dnešní moderní doby. Takže to je přesně to, s čím se potýkáme a já bych si přál, aby se toto taky zlepšilo. Tak tady vemu poslední telefon, protože už se nám čas naplňuje. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Zdravím, paní Kapál, pane Vandas. Hezký večer. Posluchače. Lukáš od Nového Jičína. Chci se zeptat obo dvou, jestli, co si myslíte, když vemu celosvětovou situaci, jak se to, co se dostává k moci, jo, jaké vlády, jaké lidi se dostávají ve všech zemích k moci, jestli si myslíte, že u nás to jde opravdu změnit politicky, anebo je třeba udělat převrat neboli puč vládní. Díky za odpověď. Díky. Mějte se, budu poslouchat. Naschledanou. Děkuji za tu otázku. Samozřejmě ta situace, která je, a bavme se třeba teď o Evropě, v západní Evropě, tak je naprosto dramatická a i v minulých týdnech jsme zaregistrovali například ve Francii výzvy vojáků, ať už bývalých nebo aktivních, s tím, že ta situace potřebuje řešení,
že potřebuje jednoznačně kroky, které budou eliminovat radikální islamismus, multikulturalismus, příliv imigrantů, prostě všechno to, co způsobuje rozklad západní Evropy. A samozřejmě já se upínám k té volební variantě logicky, protože bych si přál, aby to šlo cestou normální, demokratickou, myšleno opravdu demokratickou, ne tou pseudo, která je dneska nám vnucována, ale abychom umožnili občanům rozhodovat na svém a po svém. A to bych si přál, aby se podařilo. Nebudu nyní spekulovat, jaký bude vývoj v dalších rocích, pokud se to nepodaří zastavit, co bude následovat. Takže to se nedá ani takto odhadnout. Já bych si jenom přál, aby když už je dneska západní Evropa ztracená, a to víme, to prostě ta už zachránit nelze, to je realita, tak abychom ve středu Evropy zůstali svobodnou lokalitou, která prostě bude ušetřena tomu všemu, co je kolem nás. Ale na to je potřeba spolupráce i dalších států, jak už jsme se bavili v rámci Visegrádu, a hlavně volit národní politiky. To je to, co je potřeba, nikoli volit kolaboranty, vlastizrádce, všechny ty, kteří se nechají koupit za pár špinavých zlaťáků. No a protože se ptal obou, tak já se obávám jedné věci. Stejně tak, jako musel ve Spojených státech volby nevolby vyhrát dosazený člověk, stejně tak, jako musela vyhrát před časem prezidentka Čaputová, dosazená Sorosem, stejně tak, jako před časem musel vyhrát ve Francii noh sled Rothschildů Macron, stejně tak už dneska nám tady masírujou hlavy mainstream Piráty jako vítězi voleb, to jsou také dosazení lidé a také placení se stejných peněz. A takže já se obávám, že přesně jak říkal Tomáš, Evropa je, západní Evropa je demokraticky ztracená. Tam už opravdu, jak to psali francouzští generálové a 124 generálů Spojených států, ano, že tam to nazrává k občanským válkám. Ano. A já chci pořád věřit, že tady u nás se to dá vyřešit demokratickými volbami, to znamená slušně, bez prolevání krve, a chci věřit tomu, že ty volby nebudou zase až tak zmanipulované, aby naprosto otočili výsledek, jako tomu bylo ve Spojených státech. Tomu v podstatě můžeme říct jenom, aby nám dopomáhal svatý Václav. A dělat pro to maximum. A dělat pro to maximum. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomášem Vandasem. My se s Tomášem zase uvidíme zhruba za měsíc, nebo uslyšíme. A Tome, byť mám jiný názor, tak přesto ti přeji, ať se vám daří. Děkuju, vážím si toho. A zkrátka a dobře, hlavně osobně tobě, ať se ti daří. Děkuju. No a díky, že jsi tedy vážil cestu a přijel do studia. Děkuji za výživnou diskuzi, bylo to super. Samozřejmě telefonáty, všechno, a budu se těšit zase na setkání a slyšení s posluchači Svobodného rádia, takže mějte se fajn, užívejte si léto bez roušek. A pokud nám zruší povinnost u hospod mít testy, a protože do té doby já nebudu dělat sraz, protože já se nechci podvolit tomuto diktátu nesmyslnému, tak pokud by to zrušili a uspořádali jsme, tak jsi samozřejmě zvaný na náš sraz, to je jasné. Díky a hezký večer. Takže to bylo od nás všechno. Já se s vámi taky loučím, vážení přátelé, a přeji vám dobrou noc.